Krásné úterní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, drazí slované, moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných ranních zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jsme se všichni vyspali do růžova a že půjdeme v jednotném šiku ještě více zevrubně budovat lepší republiku. Přátelé, bude to potřeba jako sůl, protože to, co na nás chystají, tak to si myslím, že kdybych pil, tak si dám opravdu velkého panáka Slivovice. Já navážu na včerejší večerní zprávy, které byly z mé strany velmi emotivní, protože je to věc, která mě skutečně trápí a to je to, jakým způsobem se tady nakládá s informacemi, jak se nám vědomil, že něco jiného je, když člověk udělá chybu a to děláme všichni, ale něco zcela rozdílného je to, co předvádějí naše média. Ta dehonestace Roberta Fica pokračovala i v dalších večerních zprávách, nikoli v umě, ale kdekoliv jinde, v televizi, na seznamu. Prostě to je úplně plné a v podstatě dneska ráno to znovu pokračuje. Co se týče té schůzky pařížské, která v Elisejském paláci je tak jako zahalena mlhou a mlžením, protože každý o tom říká něco jiného, že to je tajné, že se nemůžou vynášet informace, potom zase čtete od některých těch účastníků, že je to jinak a tak dále, že si každý může do pléna říct svůj návrh a že ho řekli a že se to nedá brát jako Berná a že Robert Fico přehání s tím, když říká, že budou ty bilaterální vztahy, že se budou moci použít lidské síly, tak já bych tomu věřil, totiž přátelé. Ono to zatím nejde udělat tak, že by nás donutili, ale když si ty zprávy vemete všechny posloupně, jak jdou, tak přeci i armádní generál ve výslužbě je šedivý, který dělá vedoucího na Cevro institutu bezpečnostních studií, tak připouští, že ty odvody budou potřeba. To tady říká generál Řechka celou dobu, říká to ministrině války. Ministrině války k tomu ještě dodala, že se prý nemáme jako obávat ničeho, že to všechno jako je dobrovolné. Jo, jak může taková věc být dobrovolná? Tak je ohrožena Česká republika nebo není ohrožena Česká republika? Chtějí poslat vojáky naše s nějakou smlouvou s Ukrajinou na Ukrajinu nebo nechtějí? To, že se to zatím bude týkat, pokud k tomu dojde, vojáků z povolání nebo záložáků, tak to samozřejmě chápeme. Ale také přece tady existují nějaké zákony, ne? To znamená, že nemůžete poslat našeho vojáka a záložáka na Ukrajinu do cizí vojny, že to takhle řeknu, protože tam je to přece v tom zákoně jasně napsáno ten má chránit území, celistvost České republiky. A ve chvíli, kdy je povolán do zbraně, tak má bránit naší vlast. A jestliže jede někam na misi, tak je to ale pozor v rámci mezinárodních smluv. To není žádná bilaterální dohoda. Tady se nikdy nestalo, že by si vojáci jen tak ocestovali, já nevím, do Mali nebo do Afganistánu a tak dále, že si to přeje vláda Afganistánu nebo Mali. To bylo buď to pod OSN, nebo to bylo pod Severoatlantickou aliancí. Byl tam jasně daný velitel, který většinou byl ze Spojených států amerických, tak jako třeba ve válce v Perském zálivu to byl Schwarzkopf. Tak jako to přece nejde takhle dělat, nebo Kolin, jo? já si to prostě vůbec umím představit, jak to chtějí udělat jako právně, tuhle tu záležitost. Jako to, že tam Francie má cizineckou legii, o tom já, přátelé, vůbec nepochybuji. To, že se tam skládají prapory, které jsou vyloženě francouzské, to jsme se před dvěma měsíci dozvěděli při jejich zabití asi 90 lidí. Tak to víme. Ale tohle to si jako to se přece nedá jen tak udělat. Já proto ani nenacházím slova, teda přátelé. Jestli jste tady někdo odborník na mezinárodní právo, tak mi to prosím napište, jak by tohle to mohli udělat, protože to je věc, která mě opravdu zajímá. A když jsme teda blízko země zaslíbené, tak Zelenský očima mladých Ukrajinců. Je to vyzrálejší lídr, ale je chudák ve špatné společnosti. Není to náhodou tak, že si tu společnost homogení, on sám vybírá kolem sebe. Jo? To je ten krásný, naivní, naivistický pohled mladého člověka. To je super, to je v pořádku. Stříbrný vítr. Tak to má být. To, proti tomu nemůže mít nikdo ani to nejmenší. Ale brát to jako Bernou minci a dělat z toho články, to mě teda přijde minimálně jako ujeté. A když si k tomu vemete potom zprávy typu, že obrana nekoupila chemickému vojsku potřebné vybavení, a já jsem tady chválil to chemické vojsko, protože právě bylo nasazeno v Kuvajtu a bylo jedno z prvních, které zaznamenalo, pardon, zaznamenalo, detekovalo i perit a sarin. Tak to je docela blbý, ne? Když pro ně potom nemáme ani výzbroj, kterou máme mít. Hlavně, že se staráme o to, co bude tamhle. Ale samozřejmě, tady je zase to alibi. A takový ten zástupný problém. Když to neuděláme, tak Rus na nás skočí tady přece čteme každý den, to nám říkají ve zprávách i mrvére v podstatě. A tahle je věc, která mě docela zaujala, a také na to navazuje. Armáda už schání piloty pro F-35. A ty přátelé, dobře poslouchejte, protože to je opravdu zajímavé. České vojenské letectvo dostane první stíhačky F-35 Lightning za pět let, ale už teď musí začít připravovat piloty a techniky na přechod na americké stroje. Výchova pilota totiž zabere nejméně 6 let. A Armáda jich bude potřebovat minimálně 630. Tak 6 let bude trvat zaškolení českého pilota, který umí perfektně anglicky, na F-35. A nám je tady tvrzeno, že ukrajinští piloti, kteří ve směs neumí anglicky, tak jsou schopni se na ty F-16 přeškolit za 3 měsíce. T tady někdo lže, přátelé. A já to s největší pravděpodobností teď nebudu. To znamená, tady vidíte, jaká je práce s těmi informacemi, jak to do nás sypou, jak se nás tady snaží s proměnutím krmit, tím, že to jsou vlastně jako nadlidé v podstatě. Ne? To je nám tady taky tvrzeno, že všichni jsou to diplomovaní inženýři a lékaři a tak dále, jako to, že na lékařské fakultě nemají latinu, nevadí. Jako jo? Ale tohle se nám tady sype z rukávu každý den. Ale realita je přece úplně někde jinde. To není o tom, jestli někdo víc nebo míň. V každém národě jsou lidé chytří a hloupí. To, to nelze takovýmhle způsobem oddělovat, nebo naopak zase jako slučovat. Ale tohle je opravdu úsměvné, velmi úsměvné. Německo mění oficiální označení Kijeva, nebude vycházet z ruštiny, tak to je opravdu krásný, To bude kýv. To bude nádherný. Takže to nebude Kiev, ale bude to Kiev. Tak to je opravdu změna, teda to se Kreml otřese v základech. Z takové změny ze strany Německa. Populace v České republice stárne a Česká republika na to není připravena. Ale já myslím, že je. Teď nám tady teď zase tvrzeno, že Tady teď máme ty uprchlíky, teď my víme, že dvě třetiny tady zůstanou, to už je dneska hotová věc. V podstatě na Ukrajině všechno prodávají, tady skupují nemovitosti, chtějí tady zůstat. Brzy z nich budou čeští občané, kteří budou moci volit, například ty, kterým jim pomohli k tomu, takže vládní pěti demolici, ne? O to tady jde. Já myslím, že to už všichni víme. No ale proč nepodpoříme porodnost České republice? Proč se bojí? rodiny, mít děti další a zakládat a tak dále. No z nejistoty. Protože se nás tady snaží furt zastrašit. Bojíme se války, bojíme se sociálních nejistot a tak dále. Takže mladým lidem se říká, že mají do světa, že se mají užívat a teprve potom se vrátit. Já neříkám, že to není v pořádku. Ale podpora rodinné politiky, to je běh na dlouhou trať. To se nedá jenom tak jako okecat, jak se tady někteří Politici snaží. No, propad mest se vyrovná nejdříve za 6 let. To jsou nějaký ty šestiletky pořád. Je 6 let pilot, 6 let se vyrovná, jestli vůbec, říká hlavní ekonom odborů. No, a teď je nám tady tvrzeno, jak se všude zlevňuje, to bude všechno parádní. Potom čtete malé obchodníky, že budou naopak zdražovat, protože mají vyšší vstupní náklady a tak dále. Tak to je také jako velmi zajímavá záležitost. No, Admirální generál se také setkal s ukrajinskými uprchlíky, prokázali podle něj odolnost i vynalézavost. No jasně, jak jinak. Hlavně ti, kteří se vyhli těm odvodům, díky kterým teď je nedostatek té lidské síly, tak tam ta vynalézavost, musím říct, tam se to posunulo ještě někam jinam. Jinak Trump vyhrává primárky absolutně všude, kam vleze v podstatě. Teď on vyhrál v Jižní Karolíně, tak to je docela asi dobrá zpráva. Každopádně, Nechme se překvapit, my nemůžeme říct, že po čertu přichází jábel, protože my víme, kdo Donald Trump je, on prezidentem byl mezi lety 2016 a 2020, ale aby to ještě také nebylo horší. No, nechme se překvapit, přátelé. Premiér palestinské samozprávy rezignoval. Tak on rezignoval jenom tak sám, že by jako chtěl rezignovat. On rezignoval z toho důvodu, že na něj trošku jako zatlačili, že když rezignuje a bude tam obměna té samozprávy, ale teď se opravdu bavíme o západním břehu Jordánu, protože tady jde o Fatah, nikoliv o Hamás. Takže to jako bude super. A že bude to vstřícný krok a Palestina bude mít svůj stát. Tomu bych teda moc nevěřil, myslím si, že tomu tak nebude. Tady myslím si, že největším zklamáním pro spoustu lidí je Georgia Melony, ta teď například prohlásila, že kdyby Rusko nezautočilo na Ukrajinu, Hamás by takový útok na Izrael nepodnikl, prohlásila. No tak určitě, proč by, to, proč by to dělali, že To oni čekali, teď se poučili na té Ukrajině a pak tam vlítli, takže i za tohle může... Ukrajina, to je krásný. Přátelé, já vám přeju, ať máte krásný den, úspěšný den, ať se vám všem moc daří a na kávě s Vojtěchem. Naviděnou.